bylo, že Romek, ani ten Martinek, že tam tehdy byl malý okud, mm-hmm. pan Chaloupky, že vlastně ti všichni přátelé, kteří tehdy nějak mm-hmm. byli ve styku s tou Chaloupkou, že to všechno jsem já, ale to bylo bez myšlenkové formy, to mm-hmm. jenom ten mozek, prostě to bylo to uvědomění. Mm-hmm. Ale byla tam reakce mozku takový, že vlastně nikdo kromě mě neexistuje. Jakoby ta té prázdnotě něco ještě chybělo. Mm-hmm. Jakoby tam něco, je to už polovysvobození, tam není, že by se něco dotýkalo, ale něco tam... Tak byla tam ještě ty přítomná. No, ale to a tvůj obsah myslí, protože... To se dělo, ano, to teď se jenom snaží se vysvětlit ten rozdíl a jak to...